pravidelné vojenské cvičení jednotky aktivních záloh, kterou jsme vytvořili v letošním roce. Celkem ta jednotka má 135 tabulkových míst, nám se už v letošním roce podařilo naplnit přes 90 pozic, takže v současné době nám cvičí prvních 85 příslušníků aktivní zálohy. Převážně se jedná o zdravotnický personál, ať už lékařský nebo nelékařský, to je zhruba 90% těch cvičících, zbytek je skupina zabezpečení, to jsou kuchaři, řidiči a technici. Těm zhruba 90 cvičícím příslušníkům aktivních záloh samozřejmě musíme připočítat i naše vojáky stálého stavu, kteří fungují jako instruktoři, kteří vlastně běžně tuto činnost zabezpečují a připravují teď vlastně svou potenciální náhradu pro případ, že by bylo potřeba doplnit nebo vystřídat ten náš personál v případě skutečné léčby pacienta s takovouto nákazou. V tuto chvíli se nacházíme na jednotce intenzivní péče. Aktivní zálohy mají za cíl starat se o pacienta s touto vysoce nebezpečnou nákazou. Pro úkoly cvičení jsme vybrali nákazu virovou hemoragickou horečkou Ebola. Naším cílem je, aby se personál naučil pohybovat v naší nemocnici, v ochranných pomůckách, aby dokázal dodržovat hygienická opatření, zejména co se týká bezpečnosti práce, aby nedošlo k nakažení personálu. A právě náš pacient, figurant, slouží k tomu, abychom mohli simulovat víceméně reálný provoz. Právě se nacházíme v laboratoři biochemicko-hematologické specializované infekční nemocnice, kde jste měli možnost vidět nácvik laboratorních činností personálu tvořeného v současnosti jednotkou aktivních záloh odboru biologické ochrany. V ochranných oblecích toho nejvyššího stupně zabezpečení si příslušníci aktivní zálohy vyzkoušeli rutinní laboratorní činnost při analýze vzorků biologického materiálu. Výsledky jsou potom automaticky přenášeny laboratorním informačním systémem do nemocničního informačního systému, aby ošetřující personál u lůžek měl přehled o aktuálním stavu pacienta.